Vyzkoušíme si Aira 2 tady ve skladových prostorech, kde jednak nemáme GPSku, ale blikají nám zadní ramena dvakrát zeleně, to znamená, máme optický mód, který tady v tom zhoršeném světle funguje. Uvidíme, jestli budou fungovat senzory, a když se přiblížíme k nějaké kovové součástce nebo spíš regálu, tak jestli nám to bude se rušit kompas, to budeme vidět červená, žlutá na zadních ramenech. Take off. Tak. Tak. Okamžitě Air 2 rožnou světla a optika funguje, takže je plně stabilní. Takže když to jsem nechtěl. Jo. Takže teďka, když takhle do něho šprtnu, tak zůstává na místě. Jo, prostě je stabilní, nikam necestuje, je to úplně v pohodě. Doufám, že to externí kamera zaznamenává. Poletíme teďka do větší tmy. Tak. A vyzkoušíme si senzory. Tady proti té krabici, teď se udělala ještě větší tma. A Air stále bez problémů drží pozici. Samozřejmě senzory už v této chvíli vůbec nefungujou. Ale i při absolutní tmě, jak vidíte, stále visí. Senzory jsou nefunkční. A když teďka vypnu světlo, mně nejde vypnout světlo. Tak to bude asi uděláno tím, že pokud jsou takovýhle světelné podmínky, tak se světlo prostě nevypíná za žádnou cenu. Dobrá. Tak senzory samozřejmě nefungují, ale všechno ostatní naprosto bez problémů. A optika funguje perfektně i v úplné tmě. Tak. Tak tyto bychom měli. Za malou chvíli přijde ale na srovnání tročko dvojka a ta má taky přisvětlovací diodu a pak Mavic Pro, ale ten žádný přisvětlení nemá. Tam mu když tak budeme pomáhat telefonem, případně ho necháme v úplné tmě. Tak. Jo, ještě jsem chtěl zkusit ty kovové materiály, ale to udělám tak, že tady uprostřed se nic neděje. No a teď stačí jenom toho drona vzít. A teď jsem mu vypnul osvětlení. A teďka, když jdu tady k těm kovovým materiálům, který tady máme. Ne, není. Vůbec žádný rušivý element. Kompas tady v té kovové konstrukci není vůbec rušen. Pak je to zajímavý, citlivost. Ještě zkusíme tenhle ten kovový materiál, kdyby do něho Air zalítnul a nic, zajímavý. Tak jo, tak vypadá to dobře, Air obstál. Tak. Mavic Pro 2 a tady jednak teda za prvé mě hned po startu, nebo ještě před startem, zadní ramena indikují Atimod, takže žádný opty. Snad až vystartuju, tak se to zlepší. Takhle to dělá i u Mavica Pro, u mě doma. Nicméně budu muset být obezřetný. Tuším, že by se měl po startu dát do optiky. Uvidíme. Už předtím ale naskočila hláška, že samozřejmě senzory opět nebudou fungovat, protože ty mají nedostatečné osvětlení. Tak. Take off. Tak světlo se aktivovalo. A jakmile se světlo aktivovalo, tak se aktivovala i VPSka. A už nám Mavic Pro 2, tak jak Air 2,
krásně stabilně drží, jo? Takže popoletím do strany a není problém, jo? Drží pozici. Takže to světlo mu výdatně pomáhá, ale R2 měl optiku hned od začátku, se mně zdálo, ale to bylo trošku více světla. Dobrá, tak zase zkusíme kousek popoletět a pak zkusíme tu možnost dát ho k té kovové konstrukci. R byl docela odolnej, ten vůbec v podstatě nic nesignalizoval. Tak. Senzory jsou deaktivovány, to vidíte na té aplikaci DJI GO 4 a teď je úplná tma a i po úplné tmě dokáže Pro 2 letět úplně bez problémů. A teďka vlastně vidím před sebou nějaký krabice, ale ty bohužel optika nevidí, respektive optika, senzory. Ale když vletím teďka s tím pročkem do té kovové konstrukce, tak zase absolutně kompas nehlásí problém. Ale abych to mohl otestovat úplně 100%, tak to zase přistanu, vezmu do ruky a zkusím ho strčit přímo do té konstrukce. Tak jinak vidíte, že bez problémů. A teďka vypadly, pozor, teďka vypadla optika z ničeho nic. Převlíklo se to do Atiny chvilku a v té chvíli to začalo plavat a už se to zase chytlo do optiky. Takže pozor, tady musím být trošku víc ve střehu, nicméně dobrý, přistaneme. Tak. A teď ho vezmeme zase, po přistání se světlo vyplo a zkusíme ho zase strčit takhle do konstrukce, kde je opravdu kov. Tak, chytla se nám Atina, ale zase v kovové konstrukci prostě, a i když ho takhle položím na tvrdáka, jestli je to kov, no je to kov, nejsou hloupej. Tak dokonce ani dvojka pročko nehlásí file. Tak to se divím. Ale můžete si všimnout, že zase u země vidí a ty systém, no teďka už zase, aha, tak tady při tom větším osvětlení je potřeba při startu trošku víc světla. Jo, kdyby měl R2 mín světla, taky by se to chytlo asi až po startu a po rozsvěcení diod. No tak to pročko se vůbec nebude chytat, to bude konečná. Nicméně pročko taky obstál, ale viděli jste, že tam si to skočilo chvilkama do Atiny. Jo, i teďka vidíte, že zadní rameno Aty, chvilku Opty, to znamená, záleží, taky mu to nesmím zakrývat, jo. Ale opravdu odolnost vůči rušení, to teda nechápu. Toto je kofek vyšitej a prostě nic. Tak dobrý, tak to uspěl velice dobře. Tak teďka prověříme klasiku pročko. Tak, poslední Mavic Pro. Dobrý osvětlení poměrně, byť umělý, na zemi Atina, nic jiného to nechytá. Teďka odstartuju a budu doufat, že se chytne optika. Tak, vyzkoušíme to. Jo, jakmile se dostal kousek nad zem, tak už funguje optika a je to bez problémů. Tak a teďka ale budu couvat do větší tmy, úplně bez problémů za sebou. A tam zatím ta optika funguje, zatím jo. Ale v momentě, jak se chytne do horších světelných podmínek, tak to skončí podle mě. Teď mě zavibroval ovladač, asi něco hlásí. No, dokonce mě fungují senzory. Tak to koukám. A už nefungují. Tak a už to vypadlo. A teďka prostě už musím pročko zřídit za každou cenu, protože nefunguje optika vůbec. Takže úplně pně zapomeňte na to, že by vám to nějak fungovalo. Tak teďka vidíte už jenom stroj. Samozřejmě senzory v této chvíli taky nebudou fungovat. Teďka vidíte UFO, který není ani pořádně vidět.
Ale jak vidíte, dá se to bez problému na rukách udržet. Ale pozor, neriskoval bych. Lec v hale za úplné pně, to bych nedělal. Tak, a zkusíme si zase kompas. Tak já přistanu. Tak, tam jste zase viděli hlášku o tom, že to nemá dostatek světla, aby fungovaly senzory. No a teďka zase jdeme sem, takhle. A to by v tom byl čert, aby... No neříká mě to nic, to je divný, tak to asi není kovový. Jo, tady. Tak tady mě to chvilku hlásilo, teď, vidíte? Kompas, tady nahoře, kompas. Tak já teďka ze srandy jenom zkusím zapnout jenom pročko a dám ho tady na to stejné místo do této pozice, jestli to začne taky řvát. A to můžu vlastně udělat velice hnedka teď, takže já zapnu jenom takhle pročko, dám mu k tomu vysílačku, to bude chvilka, potřebuji jenom, aby se nažavil a když už jsem v tom, tak v podstatě budu moct zjistit, jestli když takhle to přiblížím až přímo k tomu, tou horní stranou, kde je ten kompas, možná na pročku bude trošičku někde jinde. Tak, connecting, tak šup. Nemůže se spojit. Už se spojil, tak. Takže máme spojený pročko a my jsme dali pročko semka takhle. Ne. Tak nevím, kde ten kompas má, možná je to tím robustnějším dělem, ale prostě ne. Ne, vůbec nic. Tak jo. Tak tohle to obstálo a podle mě Aira vůbec nemusím dělat. A nebo ho ještě vytáhnu a zkusím na tom stejném místě, ale viděli jste, prostě pročko je na to náchylný. To má kompas zrovna tady vzadu. No, tady v této části, jo. Tak, tady to rušení probíhá. Tady ještě jednou zkusíme stejným způsobem R2 přiblížit úplně k té kovové konstrukci, jestli zadní ramena budou inicializovat rušení kompasu a zas nic. Tak, R2 a pročko. Dvojka prostě ne, prostě to se zarušit asi nedá, nevím. Zkouším to všema způsobama, dokonce ani tady ten kompas nelze tady v kovové konstrukci zarušit. Je to divný, ale je to tak. Tak to byl R2. Jinak tady jsou protagonisté dnešního testu. R2, Mavic Pro a ještě Pro 2. Ještě vidíte, že když R2 a Pro 2 je za stejných světelných podmínek, tak na obou dvou teďka už před startem bliká optika. Jo? Takže fakt záleží strašně na tom, jaký světelné podmínky jsou. Jo? Jakmile je takhle zhoršíte, tak pročko už se přebliklo do ATI módu, ale R2 z nějakého nepochopitelného důvodu furt bliká. A až teprve teďka se převlíkl taky do Atiny, takže teďka oba dva budou víceméně čekat na to, až zlitnu a v podstatě se rožne světlo. V té chvíli potom už budou zase oba dva stabilní. Jo? Vidíte, že ta jako síla toho osvětlení hraje velkou roli, ale nejcitlivější je R2 v každém případě. Jo? Už teďka je to vidět, že teď s R2 vystartuji v optice už na startu s Mavicem, Pro bohužel ne. Tak my si dáme teďka do vzduchu, bude poslední ukázka, jak jsou intenzity těch osvětlovacích nebo přisvětlovacích diod a tím test skončí. Zdá se mi, že ve stejné výšce plus minus dvojka pročko dělá takový osvětlení vajíčkového tvaru, R2 spíš kolečko. Ale tady za těch horších světelných podmínek opět nemůžete spolíhat 100% na všechno.
Tak a ještě jedna ukázka. Když nemáme GPSku, nemáme nic, jsme v hale, pod zemí, bez signálu telefonního, natož jakýhokoliv jiného, ale jsou dobrý podmínky, tak jednak fungují senzory. A protože Active Track už není závislý na GPSce, tak v této chvíli dáme Active Track. A v této chvíli už tady můžu, já to klidně takhle dám ještě na externí kameru. Teďka tady přímo v hale v podstatě jsem schopnej provádět Active Track úplně bez problémů i s podporou senzorů. Jo, jinak, když mu do toho chci zasáhnout, tak bohužel dron zůstává v té lajně a teďka se trošku zhoršily podmínky a v této chvíli už se Active Track přestal provádět, protože ta horší světelná podmínka způsobila, že kamera už mě nestačila zaregistrovat. Tak já bych musel teďka znova v těch lepších podmínkách dát Active Track, go, a teoreticky před tím dronem, nebo můžu jít proti němu a on zas bude takhle couvat. A zadní senzory mě to za těchto podmínek v klidu pohlídají, jo? Tak je to možný, ale zase osvětlení hraje velkou roli, tak to byla už asi poslední informace z dnešního testování. Okay.